Přeju dobrý večer. Mám hlad a spěchám, číšníku. Jmenuji se George. Ahoj, Georgi. Steak a hranolky. Jenom malinko soli. Podívej se na to. Je mi to tak líto, jsem vážně hrozně nešikovný. Kolik tady máš místa? Prosím, Georgiku, uklič to. Potom se vyrovnám. Tak už dost. Nerozčilujte se. Není proč. Představím se. Jordán. Komisař Jordán. A vy budete bratři Turian a Turian. Známí umělci nože a milovníci krásných žen. Slyšel jsem, že jste proti mě nějak zaujatí. Co vy na to? Chci vědět proč. No tak, Georgi, co můj steak?